Tomáši, vstup do jara nám asi nevyšel podle představ, kde hledat tu hlavní příčinu, že jsme po dvou zápasech bez bodu? Tak já si myslím, že hlavní příčina je v tom, že jsme si vypracovali hodně šancí celkem, hlavně tady doma, první poločas a nepodařilo se nám je proměnit a v tom si myslím, že byla hlavní příčina. Chybí nám klid, chybí nám zkušenost, nebo co nám chybí? Tak těžko posoudit, no, je začátek sezony vlastně a byly první dva zápasy a do těch šancí jsme se dostali, ale bohužel jsme nedokázali proměnit a v tom je ta hlavní příčina, si myslím, no. Když to vezmeme postupně, v Brně první poločas nám nevyšel vůbec, ve druhé půli jsme ale zatlačili. Co se změnilo mezi těma dvouma půlema? Tak co se změnilo, začali jsme hrát lepší fotbal a v té první půli jsme byli takový zakřiknutý, si myslím, ale v tom druhém poločase se to výrazně zlepšilo a potom jsme ty šance měli, ale nedokázali jsme je proměnit. No. K zápasu z Plzní, tam se byl hodně vidět ty, v prvním poločase si měl, dá se říct, tutovku, ale balon ti odskočil od nohy, to je to, jak se říká, že chybí kousek štěstí? Přesně tak, já si myslím, že tohle byl tutový gol, že jsem to měl dát a kdyby jsem tady ten gol dal, tak si myslím, že jsme ten zápas si troufnu tvrdit, že bychom ho vyhráli a bylo by to úplně něco jiného. Inkasovali jsme naopak po našem nedůrazu ve Vápně, přitom nás trenér nabádá, aby jsme byli agresivní, aby jsme byli hodně rychlí. Tak je to tak, takhle trenér chce přesně hrát, ale bohužel no, zase jsme nedohráli standardní situace a byli tam volní hráči a dostali jsme góla. No. V závěru utkání jsme hráli vabank, nebo čím se vysvětlit ten druhý gól? Tak přesně tak, to už jsme hráli do plných, Plzeň dobře bránila, pak ten druhý poločas už jsme neměli zas tak tolik šancí, i když teda Kerry tam měl jednu vyloženou, ale bohužel jsme asi nedali a pak už jsme dostali góla. No. Co tady změnit v Budějovicích, co udělat pro to, abychom konečně bodovali? Tak v Budějovicích musíme hrát každopádně na nulu a nedostat góla a pak si myslím, že se ten výsledek dostaví.